jmenuji se Petr Valeš, užívám si tento sluneční den na Mosteckém autodromu. Závodním 2 roky na autoduzích v rámci Carbonia Cupu a druhým rokem na Triola Cupu. Tímto vás chci pozvat na závody, které se koní 16.4. až 17.4. zde na Mosteckém poligonu. Pojedeme s novým autem s dílem Flame Art. Budu se na vás těšit. Ahoj.